někdo tlouk na okno a to bylo krán teda. A slyšel jsem Karle vstávej, gestapo zatýká na lyžákách. Karle vstávej, gestapo zatýká. Děda se narodil v roce 1899 v pohraničí v Nehodívě, okres Klatovy. Byl to takovýhle hezký mládenec. A po absolvování základní školy ho odvedl jeho otec do Vídně, kde ho nechal vyučit obchodním příručím. Ve Vídni ho zastihla první světová válka a jako 19letý chlapec se zúčastnil posledních bojů na italské frontě. Po rozpadu Rakouska-Uherska vstoupil do nově se utvářejícího československého četnického sboru. Vystudoval školu pro velitele četnických stanic. Mezitím se seznámil s babičkou, která je rodačka z toho pohraničí. Babička se jmenovala Anna Cislagy, byla žena německé národnosti. Oni se v roce 22 sezdali a ještě v pohraničí se jim narodili dvě děti, Karel a Jaroslav. V roce 1932 je Karel kněz převelen ze starého Kinšperku do Chomutova. A jak později přiznává svým přátelům, právě v Chomutově dochází k tvrdé konfrontaci s německými spoluobčany se vzrůstající agresivitou a německým nacionalismem. V létě 1934 je pak Karel kněz převelen do českého vnitrozemí, přesněji do Vrbatova kostelce u Skuče. V roce 1935 odchází jeho velitel Jaroslav Kotáp do Chrudimi a z Karla kněze se stává vrchní četnický strážmistr. Tak dědo, pojedeme do Vrbatia. Vrbatov kostelec. A vememe to přes Kutíčko. Tady to pamatuješ, víš, dědo? Kde jsme bydlali. A kde jste měli okna? Takhle to, jak to je, všechno stejně. A místnosti jste měli sem do silnice? No ano, sem. Sem do silnice. A ta četnická stanice byla kde? Ten první barák. Ano. Ten první barák, jak je vidět. To byla četnická stanice. To byl kousek. Hostinec u Trunců, ano. Tam četníci chodili. Truncovi. Byli to přátelé. Kot si chodil dost často, každý týden snad u nás byl. On byl takový příjemný, takový docela... No, příjemný člověk to byl, no. Lidi okolo ho znali. Byl to takový lidový člověk a z doslechu, co vím, tak měl velmi dobrou povahu. A to byl všechno jeho rajon. Habroveč, Louka, Vrbatův kostelec, Ležáky. Mířenice, Dachov, Nouřov, Včelákov, Bystřice. Já nevím, kde, kam to až vůbec jako sahalo. Na německou okupaci reagují četníci ve Vrbatově kostelci zcela bezprostředně tím, že ničí evidenci a kartotéku zbrojních pasů a třaskavin, které byly používány v okolních žilových lomech, a také se jim daří ukrývat zbraně po okolních vesnicích. Hned po okupaci jsem věděl, po čem gestapo půjde. Že to budou různé písemnosti, členské evidence, různá tajná prohlášení, zbraně, třaskaviny. Moje první cesta vedla do Vrbatova kostelce, kde jsem svoje názory svěřil vrchnímu strážmistru Karlu Knězovi, kterému jsem před lety tuto stanici předával. Můj návrh byl okamžitě schválen a bylo rozhodnuto. Vyhlédnout několik velmi dobrých přátel, spolehlivých vlastenců a navázat s nimi i hned spojení.
To byl vlastně zárodek pozdější odbojové skupiny, která se nazývala Čenda, a jejími členy byl vedle Karla Kněze a chrudimského Jaroslava Kotába také ležácký autodopravce Čeněk Bureš, bratři Vaškové z Lomu Hluboká, strojník Karel Svoboda. Této skupině se postupně podařilo během roku 1940 a 1941 navázat spojení na chrudimskou buňku obrany národa. Lidi ho měli rádi. On pokud mohl, tak každý mu pomohl. Co jako mohl zařídit. Jak přimouřil oči, tak kdyby nějaký zatemnění špatný upozornil, že jako když se někde poslouchal rádio. My jsme chodili s otcem, protože jsem lít jako nesmělo, to se na černo, tak vzal kapku do pytle přes rameno, jo, a šla jsem s ním třeba večír, potně většinou. Tam my jsme jeli se sáňkama a Četník vzal se schovat, než by nás měl potkat. Na sáňkách jsme měli nějaký dudliček toho obilí nebo zpáteční cestě pytliček mouky. Každý je znal, že to byli dobrý chlapi, čestný. Na konci roku 1941 se skočily na našem území tři parašutistické výsadky z Anglie. Skupině Silver A s radistou Jiřím Potůčkem a vysílačkou Libuše se podařilo napojit na odbojovou skupinu Čenda, ve které byl i vrchní strážmistr Karel Kněz. Pro radiostanici Libuše bylo vyhledáváno nejvhodnější místo k vysílání. Bylo vyhledáno celkem asi pět míst, ale nakonec byl zvolen Lom Hluboká v Dachově poblíž Ležáků, který měl najmutý František Vaško a spravoval ho jeho bratr, bývalý poručík Jindřich Vaško. Toto místo, odkud Potůček vysílal, vždycky zásadně v noci od 22 do 5 ráno, mnohdy za krutých mrazů v lednu a v únoru, bylo hlídáno především Karlem Knězem, se kterým se Potůček domluvil ve Vrbatově kostelci, a Karel Kněz pochůzkou došel do prostoru příjezdové cesty a na jediné příjezdové cestě vlastně celou noc hlídal a strážil. Byla to neocenitelná pomoc, protože přinášela Potůčkovi klid k vysílání. A Potůček se skutečně vyznamenal, protože jeho výkonnost vysílací, která zpočátku nebyla zvláštní, stoupala tak vysoko, že při hodnocení celkově odeslaných zpráv a celkově odvysílaného času je Potůček jasnou jedničkou mezi všemi radisty všech vysazených skupin v protektorátu. To, že měla odbojová skupina tady na Ležácku a Kostelecku ve svém středu vrchního četnického strážmistra Karla Kněze, byla obrovská výhoda. Jednak proto, že Karel Kněz jako četník znal dokonale svůj rajon, věděl o poměrech i lidech, na četnické stanici přicházel do kontaktu s důležitými informacemi a v neposlední řadě také svými pochůzkami a patrolami zcela přirozeně kryl odbojovou činnost. Děda samozřejmě se o tom nechtěl nikde rozšiřovat, ani nemohl se o tom rozšiřovat, a chtěl tu svoji rodinu nějakým způsobem taky chránit, ale babička potom samozřejmě tu povědomost o tom měla. Děda si vodil domů i návštěvy, dokonce si jednou přivedl i návštěvu, která byla převlečená v četnické uniformě. Byla spousta těch cizích četníků, co tam nikdy nebyli, jo, četníci. A oni jim půjčovali obleky a brávali je sebou na pochůzky. Takže tam byl každou chvilku ke konci před těma Ležákama jiný četník, taky prej. No, to se říkalo. Ale vím, že jsme vidívali takový neznámý tváře, než co k nám chodívávali tak často.
Nacházíme se v Tisovci a objekt za mnou byla dříve hospoda, která patřila rodu Šťulíků. Na jaře roku 1942 sem pod mě přišel Karel Kněz, měl společníka a do četnické uniformy byl navlečen parašutista Valčík. Samozřejmě neseděli v šenku, ale Hostinský si ho vzal dozadu do kuchyně. Samozřejmě své děti vykázal a celou rodinu a tam popíjeli. Naposledy vysílala radiostanice Libuše z tohoto lomu, z této strojovny tohoto lomu 4. června 1942. Potůček tedy odtud odešel někdy okolo 10. června i s radiostanicí do mlýna v Ležákách. Pamatuješ, když se s babičkou šli do mlýna sem ke Švandom pro krupici? Pamatuješ? No, tak trošku si něco pamatuju. A co paní Švandová, když jste s ní hovořili? Co říkala na tu situaci, která se děla? Aby jsme nedopadli jako lidice. Když se 16. června 1942 parašutista Karel Čurda přihlásil na pražském gestapu a prozradil důležité informace o výsadcích a domácím odboji, začala se stahovat smyčka i kolem odbojové skupiny na Ležácku. Celou noc byly Ležáky osvětleny, nejdřív odvedli mlynáře, pak ho přivedli zpátky, ale už měl želízka na rukou a sebrali celou rodinu. Tenkrát ho tam viděli, když ho přivedli k pelikánům na výslech. Byl tak střískaný, zuby vymlácený, košile jeden cár, prej. No. Tak říkala ta sousedka od naproti, co ho zahlídla ve okně. 21. června 1942 po zatčení Švandy, jeho ženy a Karla Svobody odjíždí mlynářský učeň Pavliš do Vrbatova Kostelce, kde informuje strážmistra Karla Kněze o zatýkání ve mlýně a v Ležákách. Někdo tlouk na okno a to bylo kránu teda. A slyšel jsem: Karle, vstávej, gestapo zatýká. Karle, vstávej, gestapo zatýká. A vím, jak se táta loučil s matkou, panš věděl, že je to všechno prozrazený nebo tak. Oby malí se líbili. Vím, jak si bral ještě tu uniformu na sebe a všechno. A potom přišel k nám, na nás se jen podíval. Mám nechtěl asi zřejmě si myslel, kluci, nic nebudu vás strašit. Na nás se jen podíval a odešel. To byl poslední jako pohled na tátu. Vlastně přesně nevíme a zůstane patrně tajemstvím, jaké byly poslední hodiny života Karla Kněze právě z té noci z 21. na 22. června 1942. Nicméně víme, že sem do osady Habroveč přišel kolem 2. hodiny raní a zaklepal na okno svých přátel rodiny Doležalových. Požádal je o kávu a kořálku, svěřil se, že je v bezvýchodné situaci a že chce tu situaci vyřešit sebevraždou. Plakal, ukazoval fotografii své rodiny a nakonec poprosil paní Doležalovou, aby se po jeho smrti starala o rodinu a finančně i hospodářsky pomáhala. Rozloučil se a odešel směrem na osadu Louka. Můžeme tušit, jakému stresu byl Karel Kněz v té noci vystaven, jakou vnitřní trýzní musel procházet, protože jasně věděl, že se gestapácká smyčka zasekla i kolem něj. Vrchní strážmistr u nás ten večer byl nějako ještě s otcem, jako snad se přišla rozloučit. Teda jestli otec něco věděl nebo nevěděl, to nevím. A ráno mu tam přišel říct, myslím pan Novotný, že se zastřelil.
Tu, když se to rozkřiklo, no tak to, že jo, byl poplach prostě ve vesnici, tak jsme sem běželi, já jako kluk, už tady byli lidi dospělí, že jo, byl tady takový zhluk lidí. Němci to prostě začali potom rozhánět a ten kněz tady ležel na cestě. A potom s tím pohřbem prostě gestapo dalo na obecní úřad zprávu, že nesmí nikdo se zúčastnit z pohřbu, kdo bude uviděn tam a chycen, že ho zavřou. No a tak na tom pohřbu jsme byli jenom my. Máma, brácha, já a farář tam byl. A co jsme tenkrát říkali, to je odvaha, že ten jde sloužit kši. Když jsme šli z pohřbu, tak tady jsme šli podle trati. Přicházeli jsme tak do půlky, půli toho a najednou vidíme kouř. A to začaly hořet ležáky. Hořely ležáky. Vidíme dým, tak jsme čím dál víc, jo, tak kola, jeli jsme a tam jel, nevím, kdo to byl, s kravkama něco ves a říká, kluci, pryč, utíkejte zpátky, ale kluci jsme se přeci, až nám bylo 12 roku, jo, a to, tak jsme tam ještě šli dál, ale to už bylo vidět jenom, jak to hoří a tam už nás nepustili. A tatínek praštil vidlema a utíkal a to bylo štěstí, že utíkal do kopců, kdyby utíkal podle řeky, tak jsme ho nedohonili. A to, že utíkal do kopců, já jsem hasič, já jdu hasit. A až potom pan Škorně z Havlovic ho chytil, říká, Francku, vrať se, Němci to zapálili, zastřelejte. Viděli jsme obrovský dým a ty ženy všechny a ty naříkali, jo, prostě, že jsme mysleli, že teda přijdou vypálit i nás. To, ono to tak vypadalo. 10 let mě bylo. 10 let. A když si na to vzpomenu ještě teď, tak mě je hrozně. Ten osudný den 24. června roku 1942 ve středu, když nacisté obsadili a obklíčili a hermeticky uzavřeli Ležácké údolí, tak shromáždili všechny osoby tady do toho netěženého lomu. Tady je rozstřídili ti, kteří měli zůstat tedy v uvozovkách v jejich spárech. Zůstali tady, ostatní potom po té kontrole se mohli rozejít domů. Potom samozřejmě začalo rabování. Měli to dopředu promyšleno, protože byly zajištěny vozy, kam nakládali majetek, který mohli odvést. Například můj děda měl novou motorku, že, kterou pak už jsme nikdy nedohledali po válce. Byly tady šicí stroje, výbavy, nejedná ležácká dívčina tady měla výbavu, zásoby mouky ve mlýně. Vše, co se hodilo, tak bylo odveženo, dobytek byl odvezen. Pak samozřejmě byly připraveny domky, to znamená, byla tam umístěna zápalná látka a potom to bylo mezi 4. a 5. hodinou, bylo postupně zapalováno to Ležácké údolí. Ležáky dopadly ještě hůř než Lidice. Ležáčtí obyvatelé byli zastřeleni všichni, muži i ženy. Z dětí přežili pouze 2, ostatní skončili v plynových komorách v Chelmnu. Sebevraždu nebo dobrovolný odchod ze života bych v případě Karla Kněze spíše nazval sebeobětí nebo sebeobětováním v tom křesťanském slova smyslu. Jednak proto, že svým činem pravděpodobně před perzekucí zachránil svoji rodinu, ale hlavně tím, že mlčel a nic neprozradil, zachránil své nejbližší spolupracovníky, kteří se dočkali konce války. I když se děda zastřelil, nebyl nikdo, kdo by tu rodinu živil, protože babička v té době nepracovala. Kluci vlastně byli ještě malí, Jaroslav chodil do základní školy a Karel chodil na obchodní akademii do Chrudimi. Bylo to těžké, protože neměli žádný příjem a
všichni se báli jim třeba nějakým způsobem pomoci, až na výjimky, protože děda byl velice oblíbený a oni se snažili jim té rodině to jakoby potom nějakým způsobem splatit. Takže do konce války jim pomáhali tak, že jim třeba dávali jídlo, protože babička neměla ani jídlo pro ty děti, takže vždycky poslala mýho taťku s kolem, aby prostě navštívil sedláky a vyptal nějaký jídlo, takže on jezdil do Louky, do Hlíny, do Cejřova a tam prosil ty zpřízněné rodiny, aby mu dali prostě mouku a krupici a mlíko a vejce a takovýhle věci. Chodili jsme sem pro mlíko. Pro mlíko a pro vejce, že jo, jak to bývalo. Ano. Tady na statku ano. Bylo všeho, jako u jídla, co se týče. A vy si pamatujete babičku Knězovou? Pamatuju dobře, protože když jsem byl malej, tak mě jako chovala na klíně ještě. A pak, když už jsem byl odrostlý, tak i pamatuju dobře, že schodila jsem za mýma tetama a za... No a otec byl ještě taky naživu s mátí, tak jako na besedu. Ano. Hezký řečeno. Já jako vnučka jsem chodila s ní, že jo, malinkatá. Ano, pamatuju. A tety vždycky mě dávali nějaký sladkosti a domů jsme nesli vajíčka a králíka a takovýhle věci, no, protože my jsme to neměli. Měli takový dobrý vesnický vztahy, ano, tady, ano. Jako panovali. No. Podporoval je i pan farář Kosek, který sloužil na farnosti. Byl to i takový přítel rodiny, protože vlastně ty hoši neměli otce, takže se snažil po všech stránkách. Dokonce i když se můj taťka ženil s maminkou, tak jim vypravil svatbu. Po skončení války se v roce 46 konala takové první pětní shromáždění v Ležácích, takže tam byla babička pozvaná a mohla se vlastně té pětní vzpomínky zúčastnit a uctít tak nějak v klidu po válce tu památku toho dědy. Jenomže jak čas běžel, tak ten západní odboj, když to řeknu v uvozovkách, přestal být moderní. Všechno, co bylo ze západu, bylo špatný a protože skupina Silver A byla západní odboj, tak to ustupovalo do pozadí a vlastně preferovalo se všechno jenom to, co bylo ze Sovětského svazu. Tudíž, když se konaly další pětní vzpomínky každoročně, tak už se babička přestala zvát na ty pětní shromáždění. Vidíme zde na těchto památných místech odkaz těch, kteří obětovali to nejcennější, svoje životy, abychom my mohli v míru pracovat a tvořit svůj socialistický život. Dokonce jednou, když tam chtěla s mým tatínkem jít, tak chtěli normálně si sejít dolů až k těm domohrobům a tam je policisti vrátili, co tam jako jdou dělat a že nebyli pozvaní a tak dále. A babička řekla, ale když já tady mám právo být a mám tady právo být daleko víc, nežli ty všichni, co tady třeba jsou, různí pohlaváři komunistického režimu a tak dále, ale nesměla tam jít, takže se otočili a babička s brekem tam odsaď odešla a říká, ano, tak za tohle jako Karel bojoval, takhle to nakonec dopadlo, že já ani sem nesmím jít. Ta babička to vždycky nesla tak, jakoby... Ona o tom nemluvila, ona byla velice silná žena, ona o tom nemluvila, ale vím, že jí to bolelo.
Ona svého muže velice milovala, protože my jsme pořád chodili na hřbitov a ten hrob jsme tak nějak opečovávali a prostě dědy fotka visela pořád v kuchyni. Já si pamatuju jako dítě, že prostě ona vždycky u toho měla květiny a tak dále. Nezapomněla na něj, nikdy se už nevdala a nezapomněla na něj vlastně do sklonku svého života, když v roce 73 zemřela. Takže je pochována ve stejném hrobě jako děda. A vždycky velice pěkně o něm mluvila. Tatínek, když nám zemřel, tak nám hodně chyběl, ano.